Týmu Mladé Boleslavy září brazilec Everton v tomhle zápase 1 plus 1, ale celkově má 5 plus 5, 5 gólů, 5 asistencí a je to nejproduktivnější hráč celé ligy. Adam Hložek má taky 10 bodů, ale v uvozovkách jenom 4 góly. Tak mi přijde, vládě, že z Evertona může být zajímavý jackpot pro někoho, kdo ho získá. Měli by o něj usilovat Sparta a Slávia? Tak já jsem si už v prvním utkání hrála Boleslav v Plzni a tam hr, zahra, měl pár takových solíček, on je velice technický. Teď minulý kolo na Spartě hrál, taky tam měl věci dvě, tři krásné individuální akce a je vidět, že prostě umí nahrát a má něco navíc, co naši hráči právě nemají, takovou tu, má takovou tu brazilskou hravost a, a moc, se mi, moc, se mi, líbí. A, a Boleslav celkově šla nahoru a on je to důkazem. A je to pro ně důležitý hráč. Takovýhle hráči jsou ceněný, protože ty umí jeden na jednoho, umí udělat přečíslení. A, a, já nevím, kolik, jak je starý, kolik mu je, ale, ale 24. 24, tak každopádně to je hráč, který určitě má budoucnost. Já nevím, jestli bude chtít zůstat v naší lize, nebo jestli bude mít nabídku celé zahraničí, ale, ale je šikovný. Další ukázky z show Tiki najdete na sociálních sítích o tv Sport.